Ahoj Brdomilové. Dneska to vypadá na další cyklový let, ale nenechte se zmást. Dneska se bude spíš sportovat. Chci vám ukázat dva asi nejtěžší segmenty na stravě, které v okolí strašit znám. Možná by ale bylo dobrý říci, co to vlastně ta strava a segmenty jsou. V kostce je to asi tak, že strava je mobilní aplikace určená pro sportovce, a to hlavně pro běžce a cyklisty. Díky GPS je schopná zaznamenávat aktivity, ukládat je, sdílet a tak dále. Takový tréninkový deník říznutý sociální sítí a Google mapami. Většina profesionálních i výkonnostních sportovců tuhle aplikaci zná, ale zajímavá je i pro takový hobíky jako jsem já. Mě tu totiž nejvíc baví právě ty segmenty. To jsou úseky, který někdo z uživatelů vybral jako zvlášť zajímavý nebo náročný. Když je projedete, Strava zaznamená váš čas a porovná ho s dřívějšími časy, který se tu dosáhli, případně osobní rekord zanese mezi ty ostatních uživatelů. Ale dost bylo úvodních řečí. Jdeme k prvnímu stoupání, kde pořádně zabolí nohy. Tak tohle je ono. Na Stravě se to tu jmenuje asfaltové hupy. Jinak jde o stoupání na místním zeleně značeným okruhu na Strašicem a po Kolenský cestě k Lipovsku. 800 metrů s 9% stoupáním, v průměru nezním kdo ví jak složitě, ale já jsem rád, že mi selhal mikrofon a vy tak neslyšíte v unění, ale jen mluvený komentář. Hupy se to nejmenuje jen tak pro nic za nic. Střídají se vážně ostré úseky s mírnějšíma, těžko se hledá rytmus a věřte, že to i dost bolí. Tak jsme nahoře. Nevěřil jsem tomu, ale osobák se podařil. Jak si stojím v celkový tabulce, ale nevím, protože neplacená verze stravy ukazuje jmenovitě jenom první desítku. Tak hold motivace na příště. Stoupání ale ještě nekončí. Je potřeba dodupat do sedla a spustit se ke zlámaný lávce a pak ke třem trubkám. Tam totiž čeká druhý pekníčko. Tohle je ono. Název segmentu za třema trubkama požlutý hovoří jasně. Tady je to jiná radost. Půl kilometru, průměr skoro 10%, po spevněným povrchu ani pomátky. Za to jeden kořen za druhým. Tady si ale na osobák věřím. Na čas jsem tu jel zatím jenom jednou a v poslední třetině jsem čekal, než dřevorubci položí smrk přes cestu. Dneska to ale dává víc. Na hupech jsem se vydal a tady jsem chtěl v půlce sesedat. Ale to by byla ostuda. A tak jsme nahoře. A zase je to osobák a dokonce 11. čas celkově. Na mě dobrý. Tak zase někdy v Brdech.